Co, ty vole? Ne, ty vole. Co? Alzáku, to si prehnal. Hele, kámo, mám ty prachy. Teď jen vyjdeme ten barák a bude to. Nahoře čeká můj pilot. Helikoptérou nás odnese pryč. Za chvíli jsou tu fízlové, takže si musíme pospíšit. Pojď. Už tam budeme. Už tady budeme. Okejko. Musím se nadýchnout. Já jsem udýchaný. Vydýchnu se. Jdeme dál. Ty jsem udýchaný. Musím se nadýchnout. Jdeme dál. Už jsme tady. Co? Kde je ten pilot? To nevadí, dej sem ty klíče. Jaké klíče? Já žádné nemám. Co se tu děje? Můj život už stejně nemá cenu, jsou tu fízlové a nemám jak odletět. Už jsem našel ty klíče. Kámo, Viděl ten nový film o tom parkouristovi, jak věděl skákat? jo, to byla prdel. Jo, sázím se, že to dokážu i já. O půlku bagety, bereš? To chcem vidět. OK, berem. Dobře. Dívej se. To je dobrý seriál. Ty vole, reklama. Joj. Ježišmarja, kdo to zase je? No. Naval tu bagetu. Cože? Jakou bagetu? Tu bagetu. Ne! Dobrý den. Dobrý. Je tohle Mezinárodní banka v New Yorku? Ano. A máte v sejfu okolo 2,5 miliona diamantů? Ano. A 2,5 miliona emeraldů? Ano. To jsme my. Tak tohle je přepadení. Pomoc! Dobrý den. Tohle je přepadení. Čuchněte si k tomuhle. Je to fakt úlet. Jo, ukaž. A teď to nějak dejte mi klíče, otevřu to. Promiňte, já klíče nemám. Já jsem jenom bankovník. Ja, zatracený člověk, aby si všechno dělal sám pačidlem. No, konečně. Ano, konečně. Mám ty peníze, konečně. Jsem boháč. Jsem boháč. Started from the bottom, now my whole team fucking here. Started from the bottom, now we here. Started from the bottom, now the whole team here. Nigga, started from the bottom, now we here.
we here.